Tak mi tam hoď nějaký kopák. A pak zkus. Vezmeme to postupně. Vezmi mi prosím tě činely nejdřív. Dobrý, prosím tě, vezmi mi tam ještě hajtku. Hajtku mi tam vem. Dobrý. Stačilo? Však ne. Aha, no já si to pak postavím. Jo, já si myslím, tak pojď si to postavit, prosím tě. Hmm. Tak tam hlavně šoupni s tou bednou, abys to měl zapojený. Ten kábel dej asi do zadku.